Čau lidi, vítám vás u nového videa. Dejte mi like, odběr, ať už mám prosím těch 30 odběratelů. Čau, to je moje sestřenice. Vám se chtěl říct. Jo! Katie, pojď zpátky do videa. Řekni, kolik mají dát odběratelů. 30. A kolik lajků? 50. Jdeme tady na ty video 50 lajků? Jo, doufám, že jo. A jdem natáčet videa s klaunama. Jo, s děsivým klaunem. Co na mě stříkáš? No. To stříká. Se dívej, to stříká. Jo, stříká zatím, počkej. Tak je tam vůbec voda. Takže lidi, dejte mi prosím ten like, odběr. A uvidíte příště video s bratrancem, který... Ne, s Barbie. Dobře, tak s Barbie a čau.